Čau to lidi, tady Mavic. vítám vás u nového videa a to bude bude další Elephant Story a tentokrát se budeme bavit o sloním samci Nikolajovi který je mladší sice než Alexandr, ale trošičku úspěšnější co se týče mláďat samec Nikolaj narozený v roce 1993 takže je mnohem mladší než Alexandr. Narozen v roce 1993 v Hamiltonu African Lion Safari v Hamiltonu v Kanadě. A v roce 1999 poprvé se sloním samcem Calvinem, o kterém bude řeč v nějakém dalším videu. Určitě ho mám v plánu zakomponovat do této série. Um, odcestoval do Evropy do zoologické zahrady v Hanovru. Tam žil od roku 1999 do roku 2003, kdy se odstěhoval do Amsterdamu. Tam žil zase nějakou dobu, splodil tam i své první mládě. V roce 2005 narozený, narozená bezejmená samice, která sice po porodu hned uhynula, ale bylo to Nikolajovo první mládě v roce 2005 a v roce 2005 mu bylo 12 let. To se rýmovalo. <laughs> tak byl střídavě využíván v Amsterdamu a v Minstru, ne, pardon, v Minstru, v Minstru ne, v Hanovru. Splodil 18 let, to poslední v roce 2020, 5. dubna 2020, Samečka jménem Vinh. Vin. Prostě si to píše takto, dám vám jméno tu. A ten oslaví teda zítra dva roky, ty kráso. Utíká to hrozně rychle. A max 6 let, ty kráso. O samci Mekongovi bude taky řeč. O samci Mekongovi má v plánu taky udělat video. Tak, od července 2021 jedna žije v zoologické zahradě v Minstru jako plemený bík. I když nevím, koho by tam měl krýt, když uh, jejich samicím je od nejstarší je 54 a nejmladší je 30 asi, teď nevím kolik přesně roků, ale okolo 30 bude. Zatímco Nikolajovi, který je podle mě nejmladší ze všech slonů, i když je to samec, tak je nejmladší ze všech slonů v celý minsterský zoologický zahradě. Není teda největší v Evropě, jak jsem říkal, ale je jeden z nejvíce rozmnožovaných samců v Evropě. Splodil 18 let, ať už v Hanovru a nebo v Amsterdamu. V Minstru se mu to zatím nepodařilo, protože nebyl spojen s krávami. Tady jinak nějaké další fotky. Tohle už je fotka z um, Minstru. Další fotka z Minstru. Ne, to je ještě vzov artisu v Amsterdamu, ale je to na stránkách Zominster. Tady je ta fotka celá, tady je jenom přiblížená. Jo. A to je asi všechno lidi, takže já si myslím, že tohle bude k Nikolajovi všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, followujte můj Instagram, můj TikTok a určitě očekávejte příští víkend další video, další vlogísek bude určitě, pokud pojedeme do nějakého krajského města, většího, tak bude vlog ze zoologické zahrady. Takže určitě sledujte můj kanál pečlivě, hypněte to odběratelů, díky a čus!